Ve studiu s námi teď Aleš Kmoníček, generální manažer Mountfieldu Hradec Králové. Hezký večer. Krásný večer. My, když jsme spolu mluvili naposledy, zhruba 2 měsíce zpátky, tak jsme říkali, že Hradec má výbornou formu, dostal se do tempa a teď to jenom prodat v playoff a děje se to. Tak jsem rád, že se tady znovu potkáváme a že jsme se dostali do finále, což samozřejmě je splněný sen a jsme rádi, že po té takové dost komplikované sezóně jsme se dostali takhle daleko. Jak moc velké poučení bylo loňské playoff, kdy jako vítěz základní části jste pak vypadli hned v prvním kole. Velmi jednoduše, dalo by se říct. Určité poučení to bylo, ale ta sezona loni byla naprosto odlišná od letošní a já si myslím, že letošní sezonu jsme si prošli určitou krizí, hlavně ze zdravotních důvodů a ta si myslím, že měla i vliv na to, že jsme trošku jinak se chovali, hráli jsme jinak a pomohla nám určitě k tomu, že jsme teďka takhle daleko, kde jsme. Tady je výčet posledních 5 sezon v základní části. 3x do 4. místa, vypadávalo se ale ve čtvrtfinále. Před 5 lety jste jako klub vyhlásili, řekněme, takovou 5letku, že chcete za 5 let bojovat o titul. Nebyla to úplně přímá cesta, ať už na trenérském postu, ale nakonec se to vlastně povedlo. Tak na tohle 5letku jsem trochu zapomněl, ale bylo to, když tak. To říkáte, tak je to fajn, jsme tam. Každopádně teď velká radost v Hradci Králové. Zažil jste, byl jste u toho příjezdu po 7. semifinále z Ostravy? Já jsem ho sledoval jenom zpozdálí a nechal jsem naplno, aby si fanoušci užili hráče, tak vlastně ty, kteří to vlastně vybojovali a kteří jsou zasloužili úplně nejvíc. Ale musí to hřát, že Hradec je zase hokejové město. Je to úplně skvělý. Cesta do finále. Jak jste prožíval semifinále, protože to bylo asi strašně emočně náročné. Každý zápas. No, nechci být prostý, ale bylo to opravdu příšerný a musím říct, že těch 7 zápasů nám dalo všem zabrat. Mě psychicky teda úplně neskutečně, ale o to slačí je ten postup a teďka to už v finále si prakticky všichni užíváme, nebo mluvit za sebe, já si ho určitě teďka hodně užívám. Takže žádné, ne, slzy, ale je to 0-3, stále to, je to ve hře, ale ať to dopadne jakkoliv, tak čekám, že ta sezona bude vyhodnocena jako velmi úspěšná. Z mého pohledu jednoznačně a myslím si, že nám nemůže vlastně nic vzít a zkazit radost. A co bude dál v Mountfieldu? Jak máte podepsané hráče, jak je složený kádr? Já musím říct, že máme prakticky kádr kompletní na příští sezónu. Ještě budeme asi schánět na jeden post hráče. Na ale prozradíte? Já bych si to nechal tím pro sebe. A takže si myslím, že jsme připravení a že budeme opět chtít kousat a budeme chtít opět hrát v těch horních patrech extraligové tabulky. Přeci jen na jeden konkrétní post se ale zeptám, a to je golman, protože Matěj Machovský přišel, měli jste úžasnou ruku, odvádí v playoff fantastické výkony a teď přijde Patrik Bartošák. Co se bude dít v brankovišti Hradce? Tak já doufám, že budeme ještě silnější než letos a doufám, že Patrik, který je podepsaný a který k nám určitě přijde, tak naváže na letošní skvělou sezónu z pohledu brankářů a já v něm vidím perfektní jedničku a velmi kvalitního golmana, což teďka dokazuje vlastně ve finále finské ligy. A jak to bude s dvojkou? No, bude nějaká. Nějaká bude, máme podepsanou dvojku, ale samozřejmě se ještě všechno může nějakým způsobem měnit, ale já bych teďka nepředbíhal. Zatím máme to pokryté a já jsem spokojený s tím, jak to máme teďka pokryté. To, jak se Matěj Machovský já prezentoval, nesvádělo to třeba k tomu, podepíšeme ho také? I byť jeho sezona byla hodně zvláštní, protože nechytá, ale dovedu si představit, že by se mu asi nechtělo jít do tandemu s Patrikem Bartošákem. Řešíme všechny možnosti. Já si myslím, že Matěj je u nás velmi spokojený, sám to dal najevo a počkáme si, až skončíme tuto sezónu a pak si ke všemu sedneme, ale chápu, že Matěj Machovský při té fazóně, co teďka má, bude určitě chtít někde chytat jako jednička a uvidíme, jaký nabídky bude mít a kam pokročíme v jednání. Aktuálně bojujete ve finále a bojujete také se zraněními, protože Young se vrátil, Lev se vrátil, teď stále mezi Marody a Cingel. Je to hrozná smůla, ani nebudu říkat, čím jsme si procházeli ještě kromě těch zraněných hráčů těma nemocama v playoff, v semifinále, to bylo úplně něco příšerného. Nicméně je smůla, že 3 klíčoví hráči nám vypadli vlastně na to semifinále, o to víc jsem rád, že se ten mančaft semknul bez těchto hráčů a dokázal postoupit do finále. Ve finále se sice teďka ty 2 hráči vrátili, ale samozřejmě i Lukáš Cingel, který byl náš prakticky dvorní centr, tak nám určitě chybí a je škoda, že nehraje. Díky za návštěvu, ať se daří vám osobně, ať se daří organizaci, ať se takhle smějete i příští sezonu. Moc vám děkuju.